Zdravím vás, jsem nová Voda, ten takhle 16. díl z modpeku jde si za kamerou, jsem tentokrát docela hrál, jak už můžete vidět hnedka odsud, e, takže vám to hnedka ukážu. Každopádně na začátek epizody bych chtěl akorát říct to, že, nebo spíš se vás zeptat na to, že e, jestli vás ta série přestává bavit, protože já, jak se tak dívám, tak co, co, jako postupuje čas, video za videem, tak vlastně e, to video dostává čím dál tím méně jak schlídnutí, tak i lajků, takže e, bych se vás chtěl akorát zeptat, jestli už vás ta série třeba nezačíná nudit, nebo e, Uh, nevím, čím to je, každopádně, pokud ne, tak můžete třeba zanechat like, můžete zanechat komentář nebo to video i sdílet. Uh, byl bych za to moc rád, každopádně nebudu vás, uh, nebo ne, nebudu tady že brát volajky nebo něco takového to já prostě uh, nedělám. Každopádně, uh, za kamerou jsem teda hrál, jak už jsem říkal, takže vám hnedka ukážu, co jsem udělal. Jedna taková důležitá změna je ta, kterou jsme vlastně slibovali v minulý epizodě a to je tak, že jsem rozšířil tu mob trapku ještě myslím o 4 patra, jo, 4 dropov evil nám ještě zbyly, takže to můžeme ještě rozšířit uh, a, a vkoval jsem tady potom nějakou hodinku, jak si můžete všimnout. A to je tak asi všechno tady k tomu. Každopádně uh, rozšířil jsem tady, uh, nebo rozšířil, co jsem to teďka chtěl říct, sakra. Jo, prostě jsem to tady trošičku upravil, ne rozšířil, co jsem řekl hovadinu, uh, protože vlastně ten absorption hopper vůbec nestíhal. Já si musím dát trochu potišej si zvuky, protože mi to tady řve jako svině. Hostel Creatures, tady dám na 20 třeba. Je jakož ten Absorption Hopper nestíhal, tady tyhle ty translokátory stíhají v pohodě, ale ten Absorption Hopper má vlastně svoje, svoji rychlost, jak moc rychle uh, vlastně outputuje itemy, takže jsem to musel udělat na, takhle na dvakrát, protože teď to outputuje vlastně dva itemy za nějakou půl vteřinu nebo za jak dlouho output, to vždycky outputuje místo jen jednoho. Uh, a vlastně navedl jsem to do čestky, z té Česky to jde zase translokátorem do té Creaty a z té kreaty to jde zase do EMC Linku a pak tady do těch barelů. Každopádně, jak jste si mohli všimnout, očividně nám tam umírají i nějaký uh, vičky, jelikož mi nám tady padají potion of healing a on je tu na to takový speciální barel z jaby zase. Takže když já tady napíšu jaba, Teď se můžeme podívat, že tady je takovýhle uh, antibarel, který je dobrý uh, na vlastně ukládání i který jsou nestakovatelný, což jsou právě třeba ty poušny, nebo by to byly třeba meče a takovýhle podobný blbosti. Uh, nechtěl jsem se to krafit za kamerou, protože je to takový jakoby důležitý ten postup, nebo důležitý. Uh, já celkově moc za kamerou v této sérii nehraju, jak už jste si mohli určitě všimnout. Uh, vždycky děláme jenom takový. Menší věci, každopádně tohle co mi přišlo už trošičku větší, tak se, tak jsem se rozhodl si to nechat na video. Každopádně taky jsem tady z toho Large dramu, který tady máme, už je tam skoro milion, milion milibakitů, neboli tisíc bakitů. Uh, a navedl jsem to tady do toho XP tanku, protože ten XP tank má výhodu v tom, že vy vlastně můžete takhle pravým tlačítkem na něj klikat a přidává vám to vlastně přímo XP. Každý klik se rovná jednomu levelu. Jak si můžete všimnout, tak každým levelem to sežere víc z toho XP z, uh, z toho, tanku a vidíte, že už nám tady bylo skoro 100 tisíc tím, jak jsem teďka si naklikal nějakých těch 20 levelů. Um, takže to je všechno k týmu trapce. Asi, snad jo, je to všechno, snad jsem nic nezapomněl. Taky jsem tady rozšířil, uh, nebo rozšířil, v podstatě zdvojnásobil naší farmu uh, na IMZčka. předtím jsme tu měli pět, teď už jich tu máme deset. Jak jsem tady farmil uh, ten čas tady do té time in bottle, uh, tak jsem mi prostě nafarmilo hromadu EMCček, tak jsem to prostě vzal dalších pět tady těch MK10 power flower potů a Prostě jsem je položil, protože proč sakra ne. Každopádně, já chtěl bych se teď s váma podívat, kolik vlastně mi dokážem vycucnout e, tady z tohohle, tady z těchhle MK desítek. E, máme jich tu teda 10, jak už jsem říkal, tak by mě zajímalo, kolik EMC za sekundu z toho dokážem vytáhnout. Takže na každý takhle přidáme jeden, což by mělo být 30 vteřin za každý klik. Tak, teď nám to přidalo nějakých. Skoro se to zdvojnásobil, myslím, že jsme měli nějakých 200 tisíc, teď máme skoro 400. Když na to klikneme po druhý, na každý, tak už to ubralo nějakých pět minut a máme půl miliardy, 600 milionů skoro. OK, klikneme na to po třetí. Teď už nám to ubralo nějakých 10 minut a generujeme už skoro miliardu. Pojď, skoč na miliardu, pojď, pojď, pojď. Hm, to asi neskočí, to by muset přidat další klik. Tak tam přidáme ještě čtvrté nebo koliká, už, už, nevím. To nám ubralo to nějakých 20 minut a už generujeme 1,5 miliardy EMC za vteřinu. Skoro 2 miliardy, jo. Víte co, já, já prostě ten čas vyplýtvám úplně všechen, co můžu. Tak, to už je všechno. Generujeme generálně nějaký 2 miliardy, dvě a půl miliardy skoro dvě a třetinu miliardy za, za sekundu, což je hodně slušný, ale už nám to tady vyprchává pomalu, ono to moc dlouho nevydrží. Vy tam ten čas prostě musíte naklikat hodně rychle, aby se toto, aby to tam se udrželo co nejdví. Já pořád nevím, jak dlouho to vydrží na tom, ale typoval bych, že takovou minutu, třicet vteřin možná, a pak to zmizí. Každopádně, za tu chviličku jsme si vygenerovali dalších 150 miliard EMCček, takže by mě zajímalo, jestli už bychom nebyli schopni náhodou si vyrobit další tier toho Power Flower. Já vím, že tím docela zdržuju, ale podle mě je to docela důležité postup, že IMC jsou vlastně základem tady toho modpacku, nebo podle mýho názoru teda. To má nějakých 116 miliard, takže to bychom mohli vyrobit. Tady to má 350 a to už jakože nevím, jestli bychom byli schopni vyrobit. Každopádně zničíme tady třeba jich pět. No a uvidíme, kolik nám to dá ještě IMC takhle. Takých dvě hele, tak my jsme teoreticky byli schopni vyrobit i tohle. Jo, taky mi tam jeden divák navrhoval to, že bych si ten uh, transmutation tablet měl úplně rozbít, abych se naučil používat i ten transmutation tablet, uh, což není vůbec špatný nápad, že to hnedka uděláme, protože to je hodně dobrý nápad. Se Stejnak jsem budu na chvilku pořád lítat, ale jakmile se prostě naučím, že už tam ten tab table není, tak začnu používat víc ten tablet. Takže, takže asi tak. Každopádně, my si vyrobíme teda tu MK12 počkat, já jsem klikl na jedenáctku, to nechci. Tady e, tady tenhle ten, musíme si vyrobit yellow meter, na to potřebujeme lime meter a ten myslím nemáme, jo. Takže prvně lime meter si musíme vyrobit, tak, paráda. A z lime metru si vyrobíme teprve ten yellow meter. Tak, to toho si můžeme vzít jenom 50 za těch 300, to by to máme už půl trilionu, wow, ok, to je docela nice, docela, docela dobrý číslo. Tak, a teď si musíme vyrobit teda tohle, Boom. Tak máme ten relay jedenáctkový. Rovnou si můžeme vyrobit dvanáckovej A to samý uděláme s tím kolektorem. Tak, paráda. Můžeme takhle na to kliknout tučkem? Můžem, paráda. Tak to je ještě lepší. Tak, a teď si vyrobíme dvakrát tohle Bo stačí teda jednou, ono se to tam pak auto klikne. A teď bychom měli být rovnou schopní si vyrobit tohle, ne? Parádička, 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 parádička. Takže to má nějakých 350 miliard, ale spotřebovali jsme na to skoro půl trilionu, takže to spotřebuje ten crafting víc, než kolik to pak ten celkovej, celkovej má. Ne, nemá, my jsme tady ještě měli tohle. Jo, tak to asi spotřebuje stejně, ok, tak to se omluvám. Každopádně generuje to nějakých, to je nějaký divný číslo, 304 milionů EMC uh, za vteřinu, což je o dost, víc, o dost, víc, než co bylo předtím. Když se podíváme na tu MK10, tak ta generuje 19. Wow. Takže to je tak 20x rychlejší, plus minus. Tak 15x spíš. Každopádně, tady to jedno je jak 15 tam těch, jo? Takže plus minus. No, 250, 300, 300, 312. Uh, což ještě nějaký menší EMC nám generují tady ty farmy, s kterými jsme se srali jakou dobu a přitom tady tohle to nám generuje několika násobně víc, jenom jedním klikem víceméně. A ještě když na to pak naházíme nějaký ten čas. Já jsem si spálil tu flašku. To je šrandu, ne? Jaj, počkat. Botle. Jsem taky v si tady spálím flašku na čas, jo. Ježíš, škoda, že to nefunguje jako v Terrarii, že když na to klikneme třeba s Altem, nebo myslím, že to bylo s Altem v Terrarii, um, takže, takže to. Takže se to tla, dáte do oblíbených a nemůžete to třeba právě takhle omylem smazat, nebo, uh, nebo vyhodit z inventáře omylem. Což by bylo docela užitečný, každopádně bohužel to tady není. Každopádně, jak už, jste si, jak už si můžete všimnout, máme tady na farmě docela dost těch loot cratek. Takže bychom se vždycky od, ně, od nějakých otevřelých pár, tady od těch, to není problém otevřít takhle tak najednou. On je to docela dobrý, protože takhle můžete získat věci, který, který byste jen tak nezískali, nebo byste získali hodně složitě. Už jsem to tady jednou za kamerou udělal, protože jsem chtěl zkusit, si fakt jde otevřít celý stack najednou. Každopádně jde, už jsem to zkoušel. Ale otevíral jsem si jen tady ty bílý, takže jste o nic moc nepřišli. Vidíte, už jsem zase letím. Ne, teď jsem letím kvůli česce. No, dobrý, tak nejsem zase tak blbý. Tak, OK. Tak, otevřeme si ty zelený, ty Ankomanky. Tam už nevím, co dostaneme teda všechno. OK, Flaxcore je dokonce i nějaký, nějaký fény, ty nevím, jestli budeme používat, každopádně je to docela cool. A ještě něco, tady watering canal, to taky není špatná, upper dokonce jsme dostali. A to je asi tak všechno, co, co je nějaký takový speciálnější. Tak tohle se můžeme všechno spálit, doufám, že tady zase budou, bude miliarda věcí, které nemají EMCčka. Naštěstí tady toho moc není teda, takže tohle to můžeme ještě spálit, každopádně tohle je hodně dobrá cesta, jak si uh, jak si to, uh, jak získat věci, které nemají EMCčka, to za prvý, ale počkej, to jsem řekl zase blbost, já jsem taky debil, já nevím o čem mluvím, no. To je jedno, chtěl jsem říct, že je to dobrá cesta, jak si ukládat věci, které právě mají IMC, ale nedají se jen tak získat, nebo byste je třeba ani kraftit nechtěli nebo nemuseli. Každopádně, Otevřen si tady ty modré ještě, tam bychom mohli získat už nějaký hodně dobrý věci. OK, docela nice. Sečil. Nic, jakože extra, Enderhopper, jo. OK, nic, jakože co bych fakt moc chtěl, tak jsme nezískali. Když já ani nevím, co bych jakože po chtěl. Každopádně máme tady hromadu věcí, které si prostě můžeme uložit a nemusíme je už nikdy kraftit. Kdyby jsme je náhodou potřebovali, takže to je fakt ta největší výhoda tady těch loot krytek. Tak tohle to si ještě vyhodíme zase a pojďme si otevřít i máme tam myslím dvě legendární, nebo ne, teď jsou ještě epiky, těch máme jen devět, takže já si jich otevřu osm, ať takhle jednu tam máme. Tak, a tam jsme získali o oh, nukleární reaktor, jo. Oh, flux controller, diamond shears. Increase stick. OK, whatever. Black Lotus. Um, taky už jsem chtěl pomalu začít uh, dělat s tou, s jak se to jmenuje, Spotání. A zjistil jsem, že už máme docela dost coinů. Teď se nejsem se kolik, na se na to podívám, si tady uklidím tady tohle. Ten reaktor třeba někdy použijem, ale s tím Industrial Craftem já docela nerad pracuju. Každopádně, co jsem to teďka chtěl, sakra. Jo, s těma coinama. Podíváme se, kolik máme coinů. Máme jich nějakých 360 tisíc, což není vůbec špatný. Každopádně, e, chtěl jsem se akorát podívat. Když se tady najdem do kreativu a sjedem úplně dolů, tak jedna z nejlevnějších věcí, stojí to tady 150 tisíc, což je docela hodně. Každopádně je to tady Everlasting Guilty Pool, což je vlastně nekonečný zdroj many. Což by nám nehrázně, ale nehorázně ulehčilo tu botány, jelikož mana je v podstatě vlastně základem všeho v botány. Dalo by se říct, možná kitky jsou trošičku větší základ než mana, protože z kytek získáváte manu. No to je jedno, každopádně manu potřebujete víceméně na všechno, takže až začneme s botány, tak tohle si rozhodně koupím. Můžeme si to koupit dokonce dvakrát, ale to nevím, jestli je vůbec potřeba si koupit dvakrát, každopádně máme tam tu možnost si to koupit. Máme tady hromadu docela dobrých věcí, které by se hodily, třeba i tady, tady, ten Telmonomicon, protože ten je vlastně taky kreativ uh, a ten by nám docela ulehčil celý, celý Towncraft. Každopádně třeba takový ten Towncraft a já nevím takový mody, který já moc dobře neznám, třeba tady i Blood Magic je, tady to, ani nevím co je za mod, no to je ten Towncraft, aha, z botání se docela poradím, jako to nebude problém. Každopádně nějaký takový mody, který já moc dobře neznám, tak bych si chtěl třeba nechat na nějaký stream po případě. Kdybyste chtěli, tak bychom mohli udělat nějaký stream. Uh, a vy byste mi s tím mohli radit, protože já s některýma modama fakt vůbec neumím. Jako například právě ten Towncraft nebo Blood Magica. Um, takže to by nebylo špatný, hele, dokonce jsme tady splnili tady to, na to bychom třeba ještě reaktor chamber, abysme to splnili. Každopádně reaktor už tam máme, kdybychom někdy chtěli použít. Tak, otevřem si tady jednu legendárku ještě. Magic Bean. Okej, okay, co to dělá? Fuj! Fuj, je to co to dělá? Že my potom můžeme líst? Kam jako vylezem? To je, to je z toho, ne? Jak se ta pohádka jmenovala, sakra? Každopádně to nás odportuje do nějaký jiný demenze. Ne. Beanpot. OK. Oj! Poráda, jo. A z tohohle taky něco získáváme, ne? Tak doufám, že se to aspoň ničí, ale... Jo, paráda, ničí se to všechno nad tím. Golden Egg, dokonce jsme získali. Golden Chicken. OK, to je docela nice. Na to si vezmu... Catch... Ne, chicken vlastně, hit scan. Tady tohle, nevím, jestli ji budeme moct chytnout, ale snad jo. Nemůžem? Fuck. A co děláš jako čikno? Nevím, whatever. Who cares, I guess. Tak a ještě jsme tady získali bean. Jo, to můžeme zasadit. A to je normální, normální rostlinka. Ok, to je cool docela. Tak to si můžeme všechno zahodit. A pak tady máme ještě tady tyhle ty kryty. Uh, jedna je myslím biomova a jedna je, jo, organics. Takže si prvně otevřem tu orovou teda. Bum, Ok, získali jsme kvadriliony různých oréček, který si můžeme jednoduše spálit a můžeme někdy použít, až budeme potřebovat, což je hodně, hodně cool. Tak a teď si otevřeme tady ty organický, jo, to tam nechtěl vyhodit. Asi by měli padnout kitky a takovýhle podobný hovadinky. Jo, jasný. Ok, dokonce jsme z toho získali Blacker Lotus, který Uh, vám taky vlastně pomocí něho získáváte docela dost many, ale jelikož my si pak budeme kupovat ten nekonečný zdroj many, tak to asi nebude úplně potřeba. Každopádně je to cool, yes Tak, my si uklidíme. A půjdeme pracovat na nějakých asi questech bych to tak viděl, protože nevím na čem jiným bych teď pracoval, možná bychom mohli rozšířit tady právě farmu na náš, na, na, na výrobu coinů, to by asi nemuselo být špatný, každopádně jak už se můžete podívat, tak už máme skoro plnou, plnou energii, což je taky docela nice, konečně už, už je to trochu modřejší, jde vidět, že už je to naplněný prostě, každopádně my půjdeme teda na nějaký ty questy asi. Tak, nemáme třeba na další ten, na další power flower, ne. Ale na, skoro už na ní máme, potřebujeme mám 348 Gček, máme, chybí nám 4, no skoro, tak už jen 3. Ok, no tak asi potom si to můžeme vzít, každopádně vrhneme se teda na nějaký ty questy asi. Nevím teda na jaký questy, ale na nějaký určitě, jo. Kolik jsme tam vlastně už nafarmili uh, toho Inferia? Se schválně podívám, Nějakých 40 takůž si už by se dalo pracovat. Možná bychom mohli začít dělat právě na tom. tady na Mythical Agriculture. Což je nějaký docela cool mod, ale my ho tady moc nevyužijeme právě kvůli tomu, že máme přístup k jemsíčkám hnedka víceméně od začátku hry. Nebo bychom taky mohli začít pracovat na, na systému, což by asi mělo... což by asi bylo důležitější podle mě, než dělat o tom o sídech. Takže asi začneme s tím, s tím storagem. Já nevím, Uh, jestli chci radši email system, anebo jestli chci radši uh, re, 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 Refine Storage. Nevím, na čem mám pracovat dřív, nebo ono je to jako jedno, na čem začnu pracovat dřív, ale spíš mě uh, zajímá, co budu používat. Protože oni jsou dost podobný, ale vím, že něco ten, ten Refine Storage má uh, nějaký zápor, který si teď nejsem jistý, jaký je, ale vím, že jsem kvůli něčemu ho vyměnila za jiný systém, pak ve bloku. Teď jsem, teď jsem jistý, z jakého důvodu to bylo, ale vím, že jsem ho prostě měnil za systém, každopádně asi, asi, asi přestoupím k normálně ten MI systém. Ten je fajn, jen vyrobíme, ať si splníme ty questy, ale jinak e, normálně pojedeme na MI systém. Takže bych s tím asi začal. Takže MI controller. Kon. Když my bychom to jako ani ne, nemuseli vlastně používat, protože víceméně celý systém, který my potřebujeme, tak máme tady v tomhle, že jo. Sice tady nemáme autocrafting, což je asi docela důležitá věc, autocrafting, když nad tím tak přemýšlím, tak možná to je jedna, jeden z důvodů, proč bychom právě na tom EMI systému měli začít pracovat. Uh, Každopádně ten EMI systém nemá vůbec žádný IMC, myslím, nic tam nemá IMC. Jo, to se musí všechno vyrobit. Uh, a Refine Storage tam, myslím, jaký IMC má. Refinet Storagi. Jo, nemá jo, OK. Tady tohle to má IMC. Nevím proč něco má, něco nemá IMC. Je to takový docela divný, každopádně. Na tom se mi teda úplně dělat nechce, jelikož to nemá IMC, protože to bude muset kraftit všechno ručně, že jo? Protože tady v tomhle můžete kraftit jenom s věcma, který IMC mají. Takže se asi vrhneme na něco přeci jen jinýho. Ale nevím na co, tak bychom si mohli, mohli vyzvednout ještě ten quest, ten se nám asi taky splnil pomocí těch loot cratek. Jo, my jsme začali pracovat tady na tom, myslím, na tom Alloy Smelteru a Sagmilu, tam bychom tady, myslím, měli mít, jo. A něco jsme tam potřebovali na to, na výrobu toho TT Tier 2, takže já když si tady najdu Alloy Smelter. Jo, mají IMCčka všechny tři, což je nice, takže to by mělo být docela jednoduchý na výrobu. Já vím, jestli už na to máme všechno. Já schválně zkusím jít sem, takhle shift kliknout. Co už toho máme? Máme všechno. Co nám chybí uprostřed? To je ten, to je ten, ten Machine Chasing. Na to potřebujeme tohle, to jsme nakraftili, jo. Die Blend. Die, nebo jak se to píše? Ty já nevím, jak se píše dye sakra, jsem to zapomněl. Die, no. Nemáme tady nic, no. Indus, tady máme akorát Hemp. A to je nám k ničemu. Ok, takže musíme vyrobit tady tenhle ten prášek. A na něj nám chybí co? Všechno, očividně. Počkat, já to musím možná smazat, aby se to tam vše kliklo. Jo, chybí nám úplně všechno na to. Paráda, to jsem si vždycky přál. Potřebujeme na to crash lapis. Počkej, ale tady tu organickou barvu už jsme si dělali, ne? Nebo si to blbě pamatuju. Ona možná předtím neměla IMCčka. To bude ono protože já jsem si pozitivní v tom, že jsem si kraftil. Ale ono to možná v minulém updateu ještě nemělo IMC, proto to tam teď nemám. To je dost možný. To je hodně možný. No, každopádně, prostě to tam spálíme. Tak a teď už tam máme aspoň nějaký věci. Takže teď už nám chybí akorát ten Crash lapis. Myslím tam byl, ne? Ne, jo, Crash Lapis a Certus Quartz. Takže si vezme nějaký Certus Quartz, jestli máme. Cer, Certus Quartz máme jenom v orečkové formě, tak ho ještě takhle zničím, ať máme. Uh, Počkej, proč Certus Quartz? Já jsem taky retard. Potřebuju Quartz, ne Certus Quartz. Quartz. Jo, ten tady taky máme jenom v orečkové formě. Tak ten taky ještě zničíme, tak. Ten budeme potřebovat rozdrtit teda. Uh, Pulverizer tady, Paráda. A ještě lapis budeme potřebovat rozrtit Paráda. No teď už bychom to měli být schopný vyrobit, ne? Parádička, parádička, parádička. To bychom měli. Takže teď potřebujeme ještě tady ten simple machine chasing. Čes, čes, čes. Bylo tam chasing? Já teď nevím. Každopádně machiny. Tady. Chessis. Ok, nevím, jestli to čtu správně, ale to je jedno úplně. Tak, vyrobíme si to, paráda, to bychom měli tohle, to dokonce jsme s ním splnili i quest. Tak, a teď už si to můžeme vyrobit. Aloy Smelter, paráda, a můžeme i rovnou Sagmil. Můžeme, paráda, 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 paráda. Takže to jsme měli. Uh, a tady tohle to se dělá, dělala... jo, ještě takhle teda. Potřebujeme no, Vibrant Biometal Gear. No to přejeme vybrant Aloy teda a to se myslím dělá z Energetic Oru, nebo jak se to jmenuje, Energetic Ingotu, Aloj Ingotu a, a Ender pearly. A tady tenhle, ten, ten Aloy se dělá v tom, v, právě v Smeltru s Redstoneem, Glowstoneem a Goldem. OK, takže tyhle z ty dva základní můžeme nahradit už těma lepšíma, do kterých myslím už budou dát i ty. Jo, a tady ty uh, kapacitory. A ty nevím, jestli nějaký mám. Co? Nemám. Ty si budeme muset ještě vyrobit. OK, nevadí. Teď si tady najdeme kapacitor. Kapacitor, můžeme si ho rovnou vyrobit? Můžeme, paráda. Tak, ten asi ho vyrobím dvakrát, kdybychom náhodou potřebovali i sagmil třeba. Tak, hodíme ho takhle sem, tohle se nám začíná pomalu ale ještě nabíjet, to tady mám ještě starý trubky, nebo to se nabíjí schválně tak pomalu, nevím, těžko říct, každopádně. Teď už můžeme začít dělat tady na tom aloji, takže na to potřebujeme glowstone, um, glowstone, redstone, kdo máme Tady a gold. Paráda. Tak, to hodíme všechno sem. Stačí nám to teda vlastně asi jednou jenom, protože ono tom, IMC to myslím má i takže teď jsem to pro já se zatím napiju. Tak, paráda. Um, už je to skoro vyrobený, Z 80%, 90%, 100%. Paráda, jo, má to i takže teď se rovnou můžeme vyrobit ten druhý týr, jestli se nepletu, nebo nám tam nám něco chybí ještě. jo, možná ten, jo, koul nám chybí. Rozdrcený zase opět. Tak. to nevím, jestli má IMC, -čka, ale asi jo. Jo, paráda. Takže teď už bychom to měli být schopný bez problémů vyrobit. Tak, kde to zase je? Jsem to asi přejel. Rizit, Slepej debílek zase, tady to je. Tak, paráda, takže to už máme dvojkový. A teď už nám stačí si vyrobit jenom ten Vibrant Alloy. Který se dělá hodně jednoduše, na tom stačí akorát gold. A tady tohle je ta blbostka, tato gold, Ender Perla. Ender. A tohle to ještě taky můžeme zahodit, to už taky nebudeme potřebovat. Tak. Tohle co hodíme sem, teď by to mělo být něco rychlejší, protože už tam máme lepší, lepší kapacitor. Tak a máme Vibrant Alloy, ten si tady uložíme. A teď už bychom měli být schopni vyrobit rovnou tohle. Paráda, takže si to vyrobíme dvakrát. Boom. A to jsem nechtěl vyhodit, jsem zrovna vyhodil ten lepší. Tak a takhle to krásně nahradíme. To bychom měli. a teď už si můžeme vyrobit to, ten segmil a alloy smelter, ten nejlepší. Ha? Možná nám ještě bude něco chybět. Tady end steel ingot, na no ten potřebujeme dark steel, obsidiana a End stone asi nemáme nemá no. A dá se nějak vyrobit? Já doufám, že jo, protože jinak budeme muset jít do endu. To se mi tak jakože úplně nechce. Myslím, že v tom... Hele, v milu se dá vyrobit z něčeho. Jo, to padá z nějakých oreček, ale to je nám docela k ničemu. Já měl za to, že se dá vyrobit v tom, ve fluid dispenseru. No, fluid transposeru, teda ne dispenseru. Hm. Už se to blbě pamatoval? Dá se to vyrobit tímhle s tím, ale s tím my nepracujeme vůbec ještě. Já jsem s tím deep DeepMob Learning ještě vůbec nepracoval, protože já moc netuším ani, jak se s tím dělá. Simulating Chamber. A to nám chybí víceméně všechno, co může. <laughs> OK, takže to si asi tady nevyrobíme, protože my nemáme jak získat Endstone zatím. OK, tak bychom třeba mohli právě začít makat na tom Deep mop learning. nebo jak na Deep Mob learning, tady. Takže na to potřebujeme tady ten simulation chamber asi, takový základní, základní věcička, to tak vypadá, že je. My máme redstone? Cože? Co mi nezdá? Jo, to nebyl redstone, to je suit covered redstone, to se nedá vyrobit. Crafted by crashing redstone against a coal block, left click. Ok, takže my si vezmeme redstone. Uh, jo, ono to nemá ani síčka Aha, tak proto mi to nešlo vyrobit. Každopádně tohle si můžeme vyrobit. Ať to máme. Můžu to takhle odsud vzít, paráda. Jo, aha, teď jsem to spálil, ale musím to vzít takhle. Tak. můžeme si rovnou vzít všechno, co na to potřebujeme. Tak, ještě si vezmu jednu tu enderperlu teda. Tak, a co tam je potřeba dál? Potřebujeme ten redstone teda, já ten už u sebe máme a potřebujeme cold block. Tak, takže když to hodím takhle, ale vkliknu na to, Um, what? What do you mean? Snoot covered machine chasing. No, teď jo, no, počkej, crafted by crashing redstone against a coal block. Jo, aha, počkej, takže takhle a takhle. Jasný, tak jsem to byl pochopil. No nevadí, každopádně, to bychom měli tady tohle, to si asi vyrobíme rovnou víckrát, když už jsme v tom. Ať už to máme hodně. Já paráda, dá se to takhle. Klik, musím klikat, nestačí to držet. Tak dobrý, to už by nám asi mohlo stačit, nějaký plus tak, ne, no na celý, máme víc jak plus tak. Tak a teď už bychom měli být schopný vyrobit tuhle tu blbost, takže na to potřebujeme obsidian. Tak, počká, tak můžu takhle shift kliknout. Ale no tak, bum, jo můžu, můžu tam craftit i s věcma, který nemají IMC, ale musíme mít u sebe. Alrighty den, infi, cože? Takže ono nám se to tady ukáže, ale my si to nemůžeme vzít. OK, to je cool, ale je to docela k ničemu. Každopádně, teď už si můžeme vyrobit tohle. A teď už si můžeme vyrobit tohle, maybe. Ne, chybí nám glass pejny, protože zase zase nemají EMC. Takže si vyrobíme glass painy ještě really Paráda, a teď si vyrobíme tohle. Tak a vypadá to, že všechny věci, které EMCčka nemají, tak se mi vrátí, vrátí do inventáře, že prostě někam nepufnou jenom. Ok, paráda, takže to bychom měli simulation chamber, nebo sim, jo, simulation chamber. Potřebuje to energii. Please insert data model to begin simulation. What do you mean? Co je tím myšlený, jakože? Jdeme my do toho, musíme hodit tato, tohle, tohle, aha. Ok. to se dělá zase jak? Jo, jasný. Tohle co se dá jednoduše vyrobit, takže to si ještě rychle vyrobíme. Třeba ten zombíkovej, to je úplně jedno zatím. Hlavně, že nějaký budeme mít. My nemáme ten. My nemáme re repeater tam. Are you fucking kidding me? Fuck, že jo? Repeater jsme si ještě nikdy nekraftili. OK. Tak teď už ho máme. Tak a tohle to si teda vyrobíme. Bum. a, a teď už bychom to měli být schopný jen tak jednoduše vyrobit. Třeba ten, třeba ten zombíkovej si zatím vyrobím. Nebo no co tam je vlastně rozdíl? Já vlastně jsem tady okrát padají tady tyhle ty metry, které nevím k čemu zatím jsou, takže tak si asi zatím vyrobím klasický. Jo, takhle získáváme tohle. Jo, my kdybychom si vyrobili tady ten Enderman Skate, tak bychom mohli rovnou získávat i tady tohle, z kterého se pak dělá ten Endstone, že jo? Z toho se dá vyrobit i Nether Starky potom, paráda, jo. Jo, a tady to si získává potom ta install. Takže my si vyrobíme asi tu, end, tu uh, s Protože to je cool, ku <laughs> to je slovo zas. Tak, každopádně to si pak vyrobíme třeba všechno a Od každýho jeden, prostě, protože do toho se pak dává jen ten polymer, ten. Info insufficient data in model, please insert basic. Tier faulty. Data collected. Data Jo a musím tím teďka zabít šest endermenů. Jasný, aha, ok. A teď už by tam měl... Co? Počkat, cože? Tomu moc nerozumím teďka. Proč mi tam neuložil ten enderman? Koho my musíme zabít, aby se to uložilo? Hm Já nevím. Pokud se to v tomhle modu někdo z vás vyzná, tak mi prosím vás napište, jak tohle to funguje, protože já vůbec netužím teďka. Proč mi to tam neuložilo ten kill? Jako kdyby, kdyby se tam uložil ten kill, tak aspoň chápu, že mám zabít prostě 6, 6 Endermenů na to, aby jsme s tím pak mohli začít pracovat. Čeká, zkusím schválně ještě jednoho zabít. Nemůžu tě trefit, hajzle. Pojď sem. Tak. No zase nic. Tak já tě musím jako zabít tímhle, nebo co? Počkej, tak zkusíme ještě počkat na jednoho Endermana. Zkusíme ho třeba uh, na něj pravým kliknout tím, tím data modelem. Dokonce jsme dostali i tady ore crate, tak si ho otevřen, quartz ore, ok, cool I guess. Um, tak co, spawne se mi tam ještě jeden, nebo to bude muset zkusit někdy jindy. to bude muset zkusit někdy jindy. No, nevadí. Každopádně to by bylo asi všechno pro tohle video. Tohle video bylo docela vonějčem, protože jsme v tom v podstatě nic neudělali. Každopádně aspoň něco jsme udělali. No. Vylepšili jsme si tady powerflower. Už máme skoro trilion zase EMCček. Takže rovnou si tady můžeme vzít další ty, ty Power Flowery. Jednu teda respektivě. Tak, když ji takhle sem kašvihnu. Bum. Tak bysme měli být kde v plusu, půl miliardy skoro. OK, máme už tam nějaký čas, máme tam, what, proč nemám Máme tam už nějakých 23 minut, takže když já to takhle zase nadopuju. Ty kráso, 3,5 miliardy, 5,5 miliardy, 7,5 miliardy, 9 miliard, po 10, deset a půl. Celých 10 a, ty kráso, parádička, ty, oh damn, si můžeme vzít další a za chvilku si hnedka budeme moc vzít další, protože tohle generuje nehorazný množství MCček. A to jsme na tier 12 a kolik jich tam je teda? Kolik je tu tieru? 15 plus pak ta 16, která je ta final. No, tak to ještě zdaleka nejsme u konce. No, každopádně, jak už jsem říkal, tohle se bylo všechno pro tohle video. Já moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, musíte nechat like, pokud nejde dislike a pokud se mi nezapomněte, to dobrá, taky si zapnout notifikace. Ať vám netečte žádnou a a Každopádně, já jsem na které, doufám, že se mějí další videa. Čau!